Zdravím všechny Daily Challengeů 17.10.2020. Jako první challenge potřeba plnit upečený, nakořeněný maso, hovězí maso. Takže to je třeba z bizonu, který můžete zabít tady na Great Plains. Vždycky, když ukážu, kde jsou, tak se vyskytují tady takhle někde. Tady je vlastně takový kopec, jakoby, když ho přejedete, tak za ním většinou jsou vždycky bizoni. Když zabijete bizona a nemáte to maso, stáhnete ho z kůže, tak dostanete, myslím, 4 prime beef masa. No a pak k tomu přidáte u ohně nějakou bylinku, jako je třeba Creeping Thyme, Wild Mint nebo Oregano a máte plněný challenge. English Maize Picked, tak to je další bylinka a tentokrát je potřeba, aby byla utržená. A na tu se pak pojedeme podívat tady. Ona roste jakoby přes tady hodně tuhletu část Hennigenstedt. A my se konkrétně pojedeme podívat na ňu tady, jak je Herieta. Jak má Heriet svůj stánek, tak tady takhle rostou bylinky English Maize. A my si je tam pojedeme nazbírat. Pak máte nazbírat 3 malý hnědý netopíry. A na to vám ukážu zase lokaci, která je asi podle mě nejlepší. A měli byste tam zaručeně nějakého toho netopíra najít. A to je konkrétně tady nad Bayou nebo nad Blue Water Marsh. Jak je Elysian Pool, vlastně portnete se do Van Hornu a kousek dojedete. Tak tady takhle, když pak jdete podél toho břehu, tak je vchod do jeskyně a v té jeskyni bývají krysy, když potřebujete. A taky netopíři. Takže tam by se to mělo lehce splnit. No potom chytit longnose gára, tak to je asi nejjednodušší zase portnout se na druhou stranu, protože to je bažinatá ryba. Portnete se přímo do lagrasu a tady takhle v těch vodách ho někde chytíte. Tady v tom vrchním kusu jezera, v té vrchní části. No a pak tady je challenge na showdowny, konkrétně na takeover a tento challenge vás nabádá k tomu, abyste se umístili aspoň ve třetím místě a samozřejmě lepším, takže druhým nebo prvním. Když se vám to povede, tak budete mít splněno. No pak další challenge je na free roam event, konkrétně na PvP event. Takže máte zabít 3 hráče headshotem. To si myslím, že by mohlo být v klidu, to není až tak složitý. Hlavně nemáte specifikovanou zbraň. A potom je tam challenge navštívit Brandywine Drop, který je zároveň posledním challengem. Tak a Brandywine Drop tu budete mít skoro po cestě, když budete dělat ty netopíry. Protože Brandywine Drop je až tady nahoře. Tady tenhle ten kus. Nad Annesburgem a nad nápisem Roanoke Irish. A k tomu stačí se přiblížit tedy na tu pastvinu, nebo co to je, na prostě tu zatrávněnou plochu, tak. A už by vám to mělo napsat, že jste challenge splnili. Tak jo, my si teda teďka něco ukážeme z těch challengeů. Musíme splnit něco. A já se teda podívám, jak bychom to mohli vzít, aby to nějak navazovalo. Jo, takže prvně bychom udělali to prime beef, potom bychom šli natrhat English maize. A pak se uvidí, jestli budeme dělat ještě něco z toho, buď rybu, nebo ty netopíry. A nebo jestli to nějak vezmeme za sebou, uvidíme, uvidíme. Takže potřebujete si sednout si campfireu a k výrobě hlavně. Teďka najedete na plain prime beef. Musíte najít, nebo já už to tady mám vlastně vybraný i s nějakým kořením. To
což je dobrý, třeba Wild Mint, no proč ne? A musím ty maso udělat 3. Takže, no je to celkem rychlý. Tak, už máme druhý, prohotový. Tady tu rychlost taky můžete ovlivnit upgradeama tady v tom Wilderness Campu. Nebo ne Hobby, Wilderness ne, ale jak se to tady jmenuje? To prostě, kde si kupujete upgrady tady u toho týpka. Kde se kupují upgrady do kempu, tak u něho se dá taky koupit upgrade, že jako vy máte rychlejší crafting a tady to všechno, že nemusíte pak držet jak debilí to ten enter, ale prostě to splníte rychle i bez toho, když nic nedržíte. Tak to máme splněný. Teďka teda dáme port do McFarlane's Ranch, tam si zajedeme pro English Maze. A po English Maze, tak to půjdeme zkusit někam nahoru. Teda někam nahoru, někam na druhou stranu mapy. A taky pak částečně nahoru, že jo. Takže já tady potřebuji zavolat koně. Protože pěšky bychom to asi běželi celkem dlouhou dobu a to úplně nechceme. A já se přesně podívám, kde je ta Herieta. Jo, budeme muset tady doprava. Nejdržet se po té cestě a pak jako být za ňou. Takže držíme se tady po cestě a tady už bychom měli vyjet. A pomalu sledovat, kde teda vlastně bude ten English Maze. A tak je tady hodně veverek, takže pokud potřebujete nafarmit nějaký malý zvířata, tak určitě zavítejte tady do té oblasti. Ty vole. No nejhorší je, že já prostě nevím, kdy jedu do oblasti, kde jsou jaký byliny, takže kdybych teďka dal oregano na ty bifteky, tak bych si to mohl rovnou dozbírat. Takže když sem pojedete, tak nedělejte chybu jako já, že tam dáte Wild Mint, ale dejte tam oregano. A rovnou si tady dozbíráte zpátky svý zásoby bylinek. Tak. Máme 3 kusy, ještě potřebujeme další 2. A myslím si, že tady je to nahuštěný, takže nebude problém s tím ty 2 kusy najít. No, jo, tak to se nemusel sedat ani na koně, vidíte, že je to tady fakt hnedka u sebe. Já to požeru a můžeme valit na další challenge. Tak, to bylo hodně rychle splněný a ono je to fakt celkem jednoduchý. A ještě mám tam takový tip. Když budete chtít materiály do kempu, tak jeďte k Herietě, puste si nějakou sighting mission, to jsou vlastně ty třeba, nevím, na Sapa Cougar, nebo klidně i na Crossfox. Crossfox, to je nenáročná mise. A když stáhnete tu kůži z té líšky a donejdete ji do kempu, tak ona má hodnotu 55 materiálů. Takže pak celou půlku, když necháte toho týpka, já teď si nemůžu vzpomenout na jméno, ale když necháte toho týpka, co vám obstarává trader business, aby jel s materiálama až do půlky nebo pod půlku, tak máte po jedné kůži z té líšky zase plno. Což normálně byste tam vozili, nevím kolik, ale tak 5 těch Whitetail baků, ale ve trojkový kvalitě. Nebo tyjo, teďka počítám 5, 6, 7 7 nějakých srnek. Tedy jsou menší, ty jsou za 8 materiálů. Takže jako fakt bych řekl, že toto vám hodně pomůže. A
Za cenu, že na vás ta hry ta po nějakých ale 4 kilech těch zvířat bude naštvaná a jakoby nastříká vám tu sračku do ksichtu a budete muset chvilku počkat, jenomže počkáte 5 minut a můžete jít znova na další misi. No, což je fakt bezva, protože takhle uděláte 100 goods se 3 kůžema. Jinak byste fakt museli tam vozit kvanta zvířat, aby jste jakoby dostali to, co potřebujete. Abyste dostali plný materiály, abyste udrželi furt jakoby materiály ve vašem kempu naplno. Já teďka se dívám, kde bude vhodný místo na to chytat tu rybu. Ale tady je to úplně na hovno. Jelikož tady je na každém metru skoro nějaký aligátor a mám z toho divný pocit, protože si myslím, že každou chvilku může vylézt z vody a jeden z těch aligátorů mě zežere. Takže uvidíme. No tady je taky jedna svině, tyjo. No já ho stáhnu z kůže jednoho, protože nevím, jestli mám dobraný masa naplno. A jdu teďka zkusit něco ulovit teda. Tak nahodíme tady Special Swamplure, jasně. To je přímo pro Longnose Gara jako Chanel B5. Akorát to musíme vyzkoušet, no a nevím teda, jestli tady vůbec půjde chytat. Protože tady je to fakt hnus, co se týče těch aligátorů, že jich je tady mraky. Já nějaká ryba tam plave, ale to je něco maličký úplně. No, nemyslím si, že tady bych něco chytnul, možná tak rýmu. Ne, tady to nebude určitě. Musíme jít k tomu hlavnímu jádru toho jezera, který je tady. Tady jsem to chytal minule ty ryby a bylo to v pohodě. Byl jsem jich tady celkem dost, no myslím si, jako, že jsem neměl problém. Vidíte, že tady už jsou ti longnose gáři. A teďka stačí jenom je zachytit a vytáhnout. Tak. Co tam máme? Teďka vytáhnout a snad to bude ta správná ryba. Už doufám, že jo, ty brdě. No, máme ho venku. Tak doufám, že to bude ona. Super. Máme splněno. Teďka už chybí jenom ti netopíři a Brandywine Drop. Tak koně máme už pěkně přichystanýho na břehu.
Já se portnu do Amesburgu. No, co je blíž kurně, abych se neportl tam, kam nepotřebuju. Ne, takže do Vanhornu a zajedeme tady na Elysian Pool. Vanhorn. Tady. A jdeme tam. Tak to by neměla být žádná dálka teďka, měla by to být v pohodě. Že co nejrychleji tam dojedeme. Plníme a valíme na Brandywine. No vidíte, třeba Cold Dead Hands, tak to je jeden z těch PvP eventů, který můžete právě použít ke splnění těch třech headshotů na hráči. Bylo za ten random encounter, ale na to já kašlu, protože teďka se tím nezabýváme. Teďka jedeme tady po plnění challenge. A vy, jestli si říkáte, jako kde teda sakra je vchod do té jeskyně, tak malý moment, já si vezmu zbraň, kterou na to budu používat. A mělo by to být tady. Ha, oni jsou tady rovnou mrtví, cože? Tak jo, ale jakoby toto je přesně to, co vy potřebujete. Takže já to pozbírám a mám splněný challenge, což je perfektní. A nemám zaplatit žádný hack, pokud se na to někdo ptá. Prostě jsem sem vlítnul a najednou mě tady spadly k nohám tři netopíři. Tak tady taky máte právě ty krysy, které dají sbírat, když je potřebujete. Já se jdu ptát ještě, jestli tady ty netopíři jsou jako živí třeba, kdybyste si je chtěli nazbírat. Ty vole, já nemám lucernu. To jako vážně? Já myslel, že lucernu... Jo, tady, už to vidím. Ale teda tady zatím nevidím nikde žádný ty netopíry. Ale jako určitě tady jsou, to vím. To určitě tady budete mít. A nebo třeba musíte odejít z té jeskyně, dát tomu chvilku na spawn a pak zase se vrátit.
A jak jste sami viděli, tak prostě netopíři tady mají být. Jo, počkat, proč je poisoned? Já jsem ju nezabil jedem, já jsem ju šlápla, chtěl jsem si ju vzít, ale teda trávenou asi fakt brát nebudu. Ale přemýšlím, jestli tady ta season nemůže být nahackovaná od nějakého cheatera. Ale jako každopádně v té jeskyni vím, že mají být netopíři, takže by tam někde jste měli být schopni najít, jenom asi to nebude tak, jak mě tady napadali k nohám. Teďka teda dáme Brandy One Drop a to bude konec. Už bude takhle splněný všechno, co se v tom freeroomu dá najít normálně. Tak, ještě kus cesty. A měli bychom tam být. A už vyjíždíme nahoru. Je dobrá známka, protože vím, že to je místo nahoře. No, tady vyjedeme. A už bychom měli být za moment u toho Brandywine. Máme to dodělaný. Tady já už vám poděkuju za sledování, za vaši podporu. Samozřejmě hoďte tam odběr, ať jste informovaní o nových videích. A čau.